Čau čau, já jsem Kino a dovol mi tě přivítat u druhého videa z hry Minecraft a z takové retro série Kino Riku Live V2. Zdravím, Riku. Zdravím. Nemůže být lepší pohled na pana generála na zapadající slunce před dobytím celého světa. Teď jsem udělal screenshot, ale to ničemu nevadí. Nuže. Trochu jsme tady plavali, našli jsme tady ten Glacier Biome, který je poměrně vzácný, a savaňáckou vesnici. A jak si můžete všimnout, ta vesnice je podstatně líp generovaná, podstatně zajímavější. A mají tady i postele, takže se můžeme jít vyspat. Zrovna oranžový, nice. Jo, myslím, že tady jo. Jenom u jakého dílu to vítáme, diváky? Přeci u druhého. Samozřejmě. A počkat. Co? Okay. How is possible? Okay. Každopádně, já tady nechám tu hnusnou bílou. A vezmu si tu hezkou oranžovou. Jasně, ale já taky někdo... O, tady, hele, no. A tak něco za něco, jo? Něco za něco. Přesně. Tak, a pokud se ptáte, kde bude příští díl, tak příští díl bude opět u Riku, jak bylo dohodnuto již v prvním díle. Jestli si ho neviděl, tak se podívej pod video nebo na konec videa. Tam bude odkaz. Je to tak. Oh, cink, cink. S tímhle tě budu srát, na to se připrav. Jo, proto to taky kradu už. Vykám polární medvěd! Kde? Tady. Nej. Mně se strašně líbí, že my vlastně... v tom Minecraftu ve Vanilla, kdy jsme... Když si už ji prostě nechtěli hrát, všechno tam bylo objevený, tak prostě teď po těch docela velkých zajímavých updatech máme prudce objevovat. Jako je tady toho dost a jak říkám, odehrál jsem toho poměrně dost a furt jsem neviděl všechno, jo, takže... No dobře. No jestli tímhle proplavem... Jinak Riku, jak jsme se tady nakonec rozhodli s tím, kde budeme bydlet? Budeme bydleti v Roklině. I kámo. Já. Zároveň. Našli jsme úplně ideální místo. A zároveň budeme mít kostku. Přesně tak. Hej, ale tohle je fakt stylový. I kámo, a jak? No právě. Možná se vykašleme na obojí. Dobře, takže změna. Budeme, hej, ale jako minimálně si zapíšu tady souřadnice. Jako tohle je doopravdy sakra povedený. Já jsem udělal screenshot, to jsem nechtěl. Taky dobrý, jak si můžeš screenshotnout souřadnice a máš to jednodušší. A co bych mohl? Life hacks. Screenshotnu to, nice. To je opravdu jako docela zajímavý místečko tohleto. Tak někdy tady můžem něco vybudovat, že jo? Přesně tak. Ty kamaráde, hrát tady na tomhle. Age of, co to bylo? Energy. Age of Energy a tady postavit odpaliště raketoplánu. To by bylo tak strašně cool. To a jak ty jo? Nicméně my dneska možná zase budeme pokračovat v takovém nostalgickém povídání. Tupe hodí tou lodí tady dole. Takovém nostalgickém bude, povídání. Bude které... takový sestříhaný podcast. Takže hromada kecání a hromada hledání. Přesně tak. No, v tom prvním díle na mém kanále, jak Kiro krásně uvedl, jsme vlastně se bavili tak nějak o naší technice, o tom, jak se natáčelo kdysi. O našich mladých let. Problémech. A jo, to jo. Můžu říct, že my jsme vlastně Vanillu točili nějakou další sérii, tak byl vlastně první Kiro Riku Live. Kolikže má dílu? Pět? No, něco kolem pěti nebo... Ole, ne. Já to Já už jsem ti vzal. Nice. Savior of the day.
já furt neumím tady v tom novém jako se potápět. Se shiftem, jdeš rychlejš. OK. Tak, ty se nás vůbec nevšímej, medvěde. A vlastně... Nevzpomínáš se, co nás tehdy vedlo k tomu točit Kiroriku Life? Hele, vlastně vůbec nic, já když to tak vezmu, tak on to byl prostě koupený hosting a hráli jsme na něm. Ano, takže... já mám pocit, že nějak jsme to chtěli obnovit po tom, co skončily ty hostingy minulých serverů. Jo, my jsme dohromady měli snad dvoje nebo troje hostovaný servery dokonce. Tři. Tři to byly, tři dokonce, fuh. A to se ještě tenkrát jsem to platil SMS-kama. Jo. Bylo to mega nevýhodný. Ale to jsme je nějaký chtěli. Chrám dole, tyjo, nebo co to je? To jsou takový ty podvodní věci, odkud vylejzají ty věci, co po tobě hází ty kopí. Jo. Takže ty to je... Ty jsem dostal ošklivý flashback. Kopí. No, co kopí? Trident. Trojzubec osudu. Přesně, tamhle potopená loď. No. Je to mnohem živější tady ten svět pod tím, no. To jako bez pochyb. Mně se hlavně líbí ty mořský řasy, že je to takový... No. Nepůsobí to tak prázdně. Právě. A kdo, protože je možné, že někdo zvá... A teď to prosím napravte, neviděl Kiroriku Life, tak my jsme se tam zabydleli v Roklině, kterou jsme našli zhruba 100 metrů vysloveně za spawnem. Jo, to bylo jako, na začátku dílu jsme uvedli, že dneska se bude celou dobu hledat nějaké místečko. Jo, za 5 minut by mohl být konec dílu. Takže... A nebo taky ne. A nebo taky ne, pochopitelně, že nebyl. Protáhli jsme ho, pochopitelně. Já už jsem se zas bugnul. Ale no tak. Vysvoboďte mě. Ale... No. Vidím, že Minecraft nepřestal mít bugy. No, hlavně Minecraft nesklamal a najednou tady prostě neexistují žádný rokliny. Já ne. Ale abych pravdu řekl, tak za celou dobu, co hrajeme Minecraft, tak jsme našli tu kostku jenom jednou, ten buglej chunk. Ano. Pouze jednou a v roklinách jsme bydleli pouze dvakrát. Jo, čarovňák a Kiroriku Life. Jo, já jsem se trošku, jsem tě trochu malinko ztratil. Já jsi šel asi na druhou stranu, až já mám takový dojemost. Jenom decentně. Já se vrátím tady k tomu jezírku. Jo. Ok. Já už tě vidím. Jo, tak. Dobrý. Jo, změnili houbičky. No a vlastně... Teď bychom chtěli obojí, kostku i rokle. A ani jedno nám hra nechce nabíhnout. O kámo, vidíš tamhle tu jeskyň? Zajímavý. Tak budeme bydlet ve třech věcech možná. Ve čtyřech ještě na tom polu. Jo jasně, vlastně ve čtyřech. Možná za chvíli řekneme, že v pěti. Člověk se nemůže být nikdy úplně přesně jistý. Je to tak. Tady je prostě furt jenom moře, co mi snad zdá. No, jako prostě... Tohle bylo celý let's play, dámy a pánové, uvidíme se v další sérii. Tak ne. Konečně podstata série. It's useless story time. Kiro, kdy jsi začínal s Minecraftem? Jaká to byla verze? Klasik. Jak jsi začínal? Pověz nám tu historii. Jako, ta historie je hodně hluboká. Bylo to asi v kolikátých? V 5., 6. třídě? Maybe. Spíš ty 6. dejme tomu, I guess. Ne, to bych kecal i v té 5. Minecraft, co jsem vlastně našel, byl na minecraft.net, nečekaně, kde se dal hrát klasik. Vzhledem k tomu, že já jsem tu hru vlastně jako moc neznal, tak mi to přišlo jako taková zvláštní blbost a vlastně jsem to tak nějak nepoznával.
No a šlo o to, že to bylo ono, akorát trošku jiná verze. Hrál jsem to. Asi o měsíc později ke mně dostal takový jako launcher, takový jako neúplně pravý, abych byl upřímný, launcher. A tím jsem začal s verzí 1.2, ještě tehdejší. A pamatuju si, že jsem za jeden den byl schopný postavit malou kostku z hlíny a to bylo všechno. A každý den jsem to tak nějak rozšiřoval, to bydlení. Pamatuju si, že jsem se přepínal do chromu, abych si našel ty kraftící recepty. Jo, good old times. Potom jsem do jedné jeskyně jsem si udělal kolejnici, úplně zbytečně, ale prostě jsem ji musel mít. Já jsem začínal, kdysi to byly dávné, pradávné časy, kdy jsem měl svůj první počítač, což bylo IBM ThinkCentre 32 bit, kde jsem měl hard disk velikosti 260 GB, opravdu obrovský hard disk. To je hard disk velikosti Vlašského ořechu. A ještě než se dostanu k Minecraftu, ten počítač měl takovou... Ale to možná řeknu potom. Potom se můžeme bavit o našich prvních počítačích. Nyní k Minecraftu. Já jsem začínal na tomhle počítači na klasiku. A ten počítač byl tak strašně slabý, že já jsem klasik musel hrát na nejnižší v podstatě jakoby view distance, čili když vy máte takovéto medium, far a podobně, nevím, jestli je to teď stejně v tom novém nastavení. Jsou tam chunky, tam jsou teďka už. Pravda. Tak já jsem to musel hrát na ty nejnižší, čili jsem viděl třeba tak 12 chunků dopředu a pak nic. A můj úžasný počítač za těchto okolností vytáhnul klasik na skvělých, úžasných a nejlepších 15 FPS. A na tom jsem začínal, na tom jsem hrál a na tom jsem hrál na serveru té hry. CZSK server, který byl hrozně cool a byly tam různý barvičky vašeho nicknameu podle toho, jak dlouho jste hráli. Když jste potom hráli další dobu a myslím, že jste měli tyrkysovou barvičku vašeho nicknameu, tak jste si mohli postavit vaše malinkaté městečko, což bylo hrozně a děsně cool. A potom jsem, v prvním díle jsem to říkal, dostal jsem nový počítač k narozeninám, který se od té doby dosti upgradoval. A tam jsem v podstatě hrál už Minecraft tak nějak originální v malinkých uvozovkách. Proč v malinkých uvozovkách? No, hrál jsem, nevím, jestli to podporuje Minecraft ještě teď, myslím, že už ne. Ale tehdy jste v podstatě, pokud jste neměli hru koupenou, tak jste mohli hrát takzvaně offline, což znamenalo, že jste měli nickname of player, a mohli jste hrát za něj. Mělo to tu nevýhodu, že lidi, kteří hráli takhle podobně a zaregistrovalo se na nějakém serveru, na který jste chtěli být, tak jste tam nemohli. Protože ten nick tam už byl zaregistrovaný. No a po dlouhém čase jsme si s Kirem koupili Minecraft. Za kolik, Kiro, řekni tu šílenou částku? Normálně to bylo nějakých, kolik, 650 korun možná je? Tak nějak. A bylo to v takový ten den, kdy vlastně Rikuo byl nemocný, nebyl ve škole. Já tam byl sám smutný celých strašně dlouhých 6 hodin. Jo, k nevydržení. Kor v té třídě, kde člověk byl opravdu nucený sedět a bejt tam. Tak jsem se sebral po škole s tu narvanou peněženkou za Rikuem. Se svým bratrem, který šel se mnou a kterýho jsem potom ještě doprovázel domů. A šli jsme do... Jo, co to bylo? Taková, ne úplně jako sářská kancelář, ale něco prostě, taková ta hospoda, kde... Hospoda, herna, něco takovýho. Jak se to... Ten. Tiket něco, prostě jo, tiket něco, blablabla.
A šli jsme si tam koupit Paysafe karty, přes který se to dalo platit. Bylo to naštěstí jako super možný řešení. Já když jsem objevil Paysafe karty, tak byl Riku první člověk, co o tom jako hned věděl. A tehdy to propuklo. To bylo. Tak jsme se sebrali, šli se dvěma papírkama domů, odpoledne si to koupili. A to jsem ti to ještě nějak aktivoval, že ti to nešlo snad. Mám takový dojem. Takže jako to bylo něco teda. Kámo, no. Tam to vypadá absolutně stylově. To vypadá, když je to na tom položený, na tom kopci. No, to takový balovaný. Lína Stone. Tam přistále UFO. Tady ta luka je taky zajímavě vřízla. Respektive mimo zemštění. No a tehdy... My jsme si to vlastně kupovali v době, kdy už byla plná verze venku. Já jsem tehdy hrál do 1.5 dvojky právě přes ten offline účet. A šel čas a na tuším 1.7 plné verzi to začalo. Je to možný, já si taky pamatuju, že 1.5 jsem ještě... Hukám po rokle! Pěkně, to je úplně... shitty rokle teda. To je taková... To je hodně, hodně znouzecnost tohleto. Taková roklička. No. Roklíčička možná ještě. A Kiro, když jsme oba dva vlastně tady zmínili klasik, pamatuješ, co se dělo v 6. a 7. třídě? Ano, strašně moc. Chtěl jsem to zmínit, ale neměl jsem to srdce ti do toho normálně skočit. Pamatuju si, že Riku takhle hrál hrozně moc. Já teda tolik ne, ani nevím proč, ale prostě jsem nehrál. Tyva, to je šachta. A měli jsme volno na kompech. Byl to i vlastně jako poslední den školy, když to tak vezmu. A naše třídní učitelka, která jako stála za řeč v podstatě, dalo by se říct, tak ta nás úplně zprivilegovala, protože jsme byli nejlepší ze třídy a lepšit. Přesně. Strávili jsme celých 6 hodin v počítačovní učebně. A já mám zase lag. Pardon. Taky. Můj internet. GG. A zapli jsme si to tam. Krásně jako velká učebna. Řady po 6 lidech. A pak taková krásná naše řada po 2. Tam jsme vždycky byli my. Já dám vzadu úplně uzdí. Ne, já si vzadu úplně uzdí. Hele, tohle je nějaká roklina. Taková jako, nevyrovnaná. Furt taková na, ale jako... A hodně úzká je hlavně. No. A víš co, jako nejhůř, jo? Nejhůř. Tyve, teď jsem udělal 2 screenshoty, fucking hell. Rikuo mě pozval na svoji mapu a chtěl pomoct se stavěním střelnice. Tam byla taková funkce, že jste si zapli lomeno gun, mezera láva nebo voda nebo jakýkoliv jiný blok a ten jste vlastně mohli střílet. A Rikuo chtěl postavit střelnici. Bylo to takový bludiště, že se to bude stavit z obsidiánu. Já říkám, aha, no tak dobře, no, tak když to říkáš, tak jsme si vytáhli obsidián a začali jsme stavit takovou prazvláštní kosku, kterou jsme vlastně ani nedostavili. A jo, a pak jsme tam střelili prostě sami po sobě, Riku si zapnul fly a já nemohl, takže tam lítal a já ne. Jo. To bylo taky vtipný. Já bych to trošku popsal, jak to tam fungovalo. Ano, na tom serveru fungovalo, no, fly. Kovej. Light version of fly. Jo. My jsme v podstatě pod sebou měli glass bloky. No a když jste si to hledali, tak to absolutně v pohodě fungovalo na normálním serveru, na normální mapě, jenomže bez, řekněme... Jo, jdeš na druhou stranu? Jo, tak. Jo. Bez, řekněme, OPčka, které jste dali svému kamarádovi, tak jste v podstatě na té mapě byli jakoby admin vy. Admin. Ano, admin. A... Tudíž Kiro nemohl, no. Já nemohl. Bylo to smutný, proto jsem potom odešel a nebavil se s ním asi tak 5 minut. 6 let. Dobře, tak každý to vidí trochu jinak. Vlastně až doteď se mnou nebavil. No, to my se teďka bavíme už asi tak po 5 letech, dlouhá doba, prostě long time no see. A jo, prostě parádička. Ne, my se nebavíme kvůli tomu, že mi ukradl propisku.
No jasně. Každopádně, to vy nepochopíte, to jsou takový inside joke. No to jsou very deep inside joke. Například, já tě proto pošlu. Taky jsem si na to, vždycky když se bavíš o propisce, tak se na to vzpomenu, na tuhle tu situaci. Abych to popsal, byl takovej sportovní den. Sportovní den, ano. To je ono. Chtěl jsem říct cvičící den, ale to by vyznělo hodně divně. Tak, a jelikož my, takový hrozně velcí extroverti lidi, co se strašně rádi zapojou, jsme si zalezli do nářadovny, zavřeli jsme se tam. Ne, nepokračuje to tak, jak si myslíte. Pokračovalo to tak, že jsme měli propisku a bylo tam jako prostě takový ty klouzací parkety. Jo, a hrozně dobře se to na tom klouzalo víčko od propisky. No a jestli znáte hru pinball, tak to bylo založené na stejném základu. Každý měl takovou tu jednu plácačku a prostě jsme si posílali přes celou nářadovnu, kde bylo volno víčko. A jenže bylo ještě jedno víčko v zemi, do kterého to menší víčko, který jako mezi náma lítalo, tam mohlo spadnout. A když to jeden z nás debilů střelil vedle, tak se prostě řeklo, že tě proto pošlu. A většinou se nikomu nechtělo vstávat, protože se jako usalešil prdel a prostě stát nechtěl. A jednou to málem i do té díry spadlo. Ano, to by bylo prostě. Představte si víčko, který nemůžete... Víčko, propisku, kterou nemůžete zapnout. To je prostě peklo. A to si dokonce myslím, že jsem to, že jsem tak tý díru to tam střelil snad já. Jo. Samozřejmě, že kdo jiný, jo. Ale byly to skvělé hodiny, my jsme se zabavili snad na celý ten sportovní den, který trval 6 hodin. No, právě, no možná 5, ale to je jedno. Že tohleto trvalo potom i většinou o přestávkách, to byly takový přestávkový minimeče, kde to prostě lítalo na lavici, ohraničili jsme si to, aby to nemohlo spadnout a nějaký čurák nám to nesebral. Ano, těch čuráků tam bylo hodně, přesněji 25? Ze 27 lidí, takže jo. Nebo si pamatuješ, jak jsme v 6. třídě skládali a rozkládali na čas propisky? Jo, to si taky moc dobře pamatuju. To prostě, jestli znáte speedcubing, skládání kostky na čas, no tak tohle bylo podobný, jenom mnohem víc cool a mnohem víc kompetitivní. Ohromně kompetitivní. Ale nejlepší na tom bylo, když se počas tohoto zápasu ta propiska rozbila, anebo už byl ten člověk natolik inteligentní, že rozebral něco, co nedokáže složit zpátky. Já taky bývám, ale... Takže jako... Ale to jsou spoilery, to nikomu neříkej. Ty kráv. To jo. Jo, prostě skvělé to vzpomínky. My bychom normálně z toho mohli udělat dokument, nebo takový povídání, takový pořád. Vzpomínáme s Kirem a Rikuem. Král. Jako víš co, ale to by nemuselo být špatný, protože já mám takový dojem, že ty lidi by se nad tím i pozastavili a zasmáli se. Nebojte kluci, už jsem to zařídil. Ty vole, v hlavní vysílací čas, uf. Nebo na Barandově ještě. Ty vole. Já vím, ty uspořádáš takovýhle vzpomínací stream, třeba mě i na něj pozveš. Hej, ale to bych mohl? Bylo by to krásný. My bychom mohli vůbec jako natočit aspoň po pilotním díle první díl KR Talku. No, ty vole. To by bylo. Ten jsme streamovali před 2 lety? Ne, to je tak rok. Před rokem? Před rokem? Já si myslel, že to je ještě díl. Ale asi máš pravdu. Takhle dlouho KR Talk ani nemáš? Bych řekl teda, jako myslím, že 2 roky jsou fakt hodně. To bych asi v té škole musel úplně psychicky jako zůstat někde zahrabaný v učebnici. Ale hele, asi máš pravdu. Máš nejspíš pravdu. Jo, to často neslyším. Každopádně, bývávaly prostě různé takové superhusté chvilky. Jenomže já jsem vás navnadil na povídání o našich prvních počítačích. Jo, taky jsem na to chtěl teďka narazit. Lama! Nebo co to je? Alpaka! Jo, no, tak to je skoro lama. Já nevím, jaký je v tom rozdíl. Alpaka je víc, myslím, zarostlá a lama je... Jo, a nosí sluneční brýle. Lama je prostě Rikun v terárii. Odkaz na Kirupče, no.
respektive video. Ještě taková fajná věc, co by vás třeba jako při natáčení z Terrarie, kdo si pamatuje, zajímalo. Tak Rikuo měl ode mě půjčenou War Machine, to je aka Acer Notebook. A měl... Bylo dobrý, kdyby si sem hodil fotku třeba jeho, nebo tak. Jo, jo, neboj, to tam všechno tam bude. A... Ježiš, tohle zase bude vycházet jenom za půl roku, jak to budeme editovat. No, pokračuj. Já jsem schopný to zase sestříhal během dnešní noci, to je v pohodě. Já si vezmu 4 prášky a pojedu do rána. Já myslím, že řekneš 4 práce. No jasně, no. A ten notebook měl takový menší problémy s přehříváním. Jo, takže většinou byl schopný běžet takových 15 minut. Pak jakmile jste na klíně cítili trošičku horký teplíčko, prostě říkáte si, tak to je v prdeli. Uslyšeli jste cvaknutí, vypnulo to a nemohli jste to 3/4 hodiny zapnout. Jo, jediný způsob, jak to chladit v té době tak nějak bez drahý chladicí podložky, bylo to, že jak Riku vymyslel, poturáte ručník studený, anebo na to pustíte větrák. Anebo obojí, což anebo jsem obojí. Udělal já. Což znamenalo... Ne, nevím, jak bych to popsal. Bohužel, někam se podělala ta fotka, kterou jsem ti tehdy posílal. To byla, kámo, ta bude někde na Skypeu. Ok, tak to bude dál. To je moc deep místo. No to je dnešní deep. Já jsem tady na stromu, já jsem spadnul na stromu. Já jsem v jezeře, ve vodě. Jezeře. A vidím na louku. Jako jsem vidíš vlastně, jsem vlastně jako u ní. A je jo, tam kopec? Jo, vidím tě, jsem pod tebou. Furt rovně jdi, no. Jo, je tam. Tak já jsem to v podstatě, protože jsem nemohl na tom počít. War Machine. Tak to je úplně urážka, ty A to není ani počítač, to je noťas, takže tak. No, přesně. Já jsem tam nemohl mít zapnutých víc programů, takže... Já jsem to měl udělaný tak, že na mém počítači jsem měl zapnutý Skype. Potom jsem si vytáhnul takový štafličky malý, který mám doma, ještě pořád a stále. Ty jsem si dal před sebe. Natočil jsem se tam se židlí. Na to jsem... Pozor. Na to jsem si odložil War Machine. Který, to bylo ještě mnohem víc vtipný. Jsem musel zapnout do pevného internetu. Což znamenalo, že já jsem poprosil tátu, jestli můžu vypnout tehdy jeho stolní počítač. A táta řekl, v pohodě, stejně používám svůj noťas a svoji Wi-Fi. U tati. A tak jsem si vzal tohle, jenže on byl krátkej. No mně se podařilo naštěstí najít takovou... plastovou blbost, která v podstatě dokázala spojit tyhle ty dva kabely. Takže já jsem měl natažený kabel přes ložišnici rodičů, což byl v podstatě obývák, který byl rozdělený. Vidíš to, co je za mnou? Oh, next. Já chci screenshot. To je právě, kdyby tam probíhal nějaký elektrický, tam nad tím je anoda, pod tím je katoda. No jasně, jasně, určitě. Moje učňovské vzpomínky, no nic. My jsme, takže jsem to měl tak natažený ten kabel někde, protože v podstatě ty dveře do ložnice byly, jsou, ale teď už to je obývák, takže byly. Naproti mému pokoji. Čili já jsem vytáhnul ten kabel, dal jsem tam tu přípojku, do toho jsem nabodnul druhý kabel a to jsem nabodnul do noťasu. Během toho jsem v mrazáku chladil dva ručníky. Potom jsem z komory vytáhnul větrák,
ten větrák jsem umístil tak, že byl vlastně na podlaze. Ne, on byl na stoličce a mířil na ten noťaz. A když se naprosto vychladila jedna z těch útěrek, nebo co to bylo, sakra. Myslím, že jenom byla útěrka. Tak jsem tu stvrdlou útěrku vzal a dal jsem jí pod ten noťaz. Ten noťaz jsem v tu chvíli zapnul, zavolal jsem Kirovi na Skype a takhle se točilo. Teďka vám tam vyskočí upozornění na video z Terrarie, abyste mohli vidět, jak to je. Určitě se tam o tom taky tak nějak nejspíš bavíme, takže tam to budete mít ještě doslova z první ruky. Když mi Riku poslal fotku, jak to tam má zařízený, tak jsem doslova nevěděl, co na to říct a v podstatě jsem se jenom 5 minut spal. jsem chtěl říct, že Kiro spadl z postele. No, ty vole. Potom se jako červík odvalil do postele a tam usnul, jak byl vysílaný. Ty krávo. Z jako toho smíchu. Zážitky to byly parádní v tomhle, v tom, jo. To prostě člověk v nouzi vymyslí hromadu věcí, ale tohle prostě ne. A nejlepší bylo, že si řeknete, jo, tak to určitě vydrželo dlouho. Blbost, já jsem to po hodině musel měnit. A nejvtipnější na tom bylo, že já jsem věděl, že prostě voda a elektronika se nemá úplně v láse. Tudíž jsem to tam nenechával do doby, než to úplně se roztaje, ale když už to bylo takový teplejší, tak jsem to prostě odnes a dal jsem tam ten druhej. Jej. Vydrželo mi to takhle týden tu. Jo, jenom pro informaci, War Machine je dost starý notebook, který v sobě má nějaký hodně starý dvoujádro, vlastně nemá skoro žádnou grafiku. Intel 2 to má. No, je to prostě hodně starý a na dnešní poměry vlastně už to není ani počítač, takže jen pro upřesnění. Takže je to War Machine. Nicméně jsme na tomhle War Machineu v 9. třídě, když už byly uzavřeny známky a končilo se, tak jsme hráli takové pecky, co Kiro našel. Dokonce jednu tu pecku jste u něj viděli v retru. Ne, možná dvě? Nenesl si ty tam i dobrého farmáře? Myslím, že... Neukazoval jsi mi to? Já mám takový pocit, že jsi mi to ukazoval, že jo? Jsem to hrál. Tak možná jo, možná jo. Možná to bude ono. Jestli si tím nejsem, ale jo. Hráli jsme, jednou jsme tam hráli Far Cry 1, to si pamatuju. Ano, ano. Mně se to laglo, já jsem někam postavil v tu chvíli postel a ona zmizela. A já nemám ani v inventáři, to je špatný. Co jsme tam ještě hráli? Samozřejmě nového Robinsona Crusoe. Jo, nový Robin. A ještě jednu hru jsme tam hráli, myslím, nebo minimálně, jo, hráli jsme ji tam chvíli. Akorát ten notebook furt padal. Takže to bylo smutný. Ale ta hra byla nějaké nové dobrodružství, něco takového. Jo, pamatuješ, jak jsi tam vybíral na začátku, jestli chceš být kluk nebo holka, jak jsi tam hledal ty klíče, jak jsi tam jezdil tou lodí mezi takovýma těma ostrovama. Jo, pamatuju. Jo, zase hodím vám sem obrázek, abyste věděli, o čem se bavíme. Já ti tady, jsi udělal krafťák, já mám když, jo, dobrý, aha, ok. Aha. Tak už jo. V tu chvíli se to tam, ok, cool, I'm a magic. Já jsem lusknul a bylo. Já jsem teleportel. Já bych možná vypeknul další maso. No jo, ty vole. Já jsem vlastně tehdy s Kirem docela dost hráli vlastně... To říct. Takový starší hry. Pamatuju si, že jsme měli takový období prostě. Jo. A vlastně během tohle období, kdy jsme hráli takhle na War Machine ve škole, tak to bylo stylový. Jo, o tomhle jsem chtěl vlastně mluvit, ne o tom. Já jsem chtěl totiž mluvit o tom, že my, protože jsme měli protekci, nejen u naší třídní, ale i u zástupkyně druhého stupně a u ředitelky přesně školy, tak. Jsme měli protekci, to víte, o tom, co zatím bylo, nebudu mluvit, protože to je ještě dneska přísně tajné. Přesně tak. Ne, nekouřili jsme. What? What the fuck? To si neřekl. Fail. To si neřekl, ale.
Střih! Za to musím zabít koně. Tak byli jsme děti. Co jsi na tom teďka zlepšil? Že si řekl, že jsme byli děti. To svádím na ně. Anyway, z tohohle už se nedostanu. Radši pojďme od toho pryč. Každopádně my jsme, protože jsme nechtěli být ve třídě, kde se řval, tak jsme se prostě zeptali, jestli nemůžeme jít do učebny angličtiny. No a třídní nám dala tak nějak jako klíče, takže jsme tam v podstatě tak nějak jako klíče. Bohužel nám tam pak začaly líst holky, které chtěli taky klid, jenomže nám ten klid náš rušili, takže to bylo takový dost napřed. No. Ale je fakt, že jsme tam jeden celý den mohli být těch krásných 6 hodin na tom notebooku, čuměli jsme tam na filmy, jo. Hráli jsme hry. Ty králo, jako bylo to fajné. Tak hlavně, že jsme byli děti, to všechno zachraňuje. Pojďme od toho radši. Pořili jsme jim cigarety, aby si neškodili svoje zdraví. My jsme byli tak hodní prostě, že... Jo, pak proto nám za to děkovali, Kiro to teď zachránil. Jo, přesně tak, a proto jsme měli tu protekci za jejich život vlastně. A tak. Saved. Uděláme takovou věc. Zbalím tohle. Tohle taky. Tohle taky. A pojď za mnou. Tu bednu tady necháme. Whatever. Aha. Aha. Dobře. Aha, dobrý, tak můžeme jít. Támhle jsem totiž viděl jako takovou střížku. A víš, co střížka znamená? Ano, přesně toto znamená. Budeme čorkovat? Až budeme odcházet. Je to i takový jako celkem líp generovaný, jaký příjemnější. Je tady i víc věcí v těch věcích? Já vím, že jsme řekli, že budeme krást až na odchodu, ale já kradu už teď. Jo, jo, to je svakvý. Ten mikrovillager tady, ojojoj. Pardon. Já už jsem to vykrát, bylo tam. 3 jabka, 7 potato. Jo, to not bad. A 3 emeraldos. Oj, tak ty jim prodáme. Jo, tohle blok, který je momentálně úplně k ničemu. Já jsem myslel, že na zemi mají gold. Jo. Barel. Takový sovský. Vezmu. No to víš, raw no. Fish to nechci, ale vezmu si kol. Ještě tady v těch vesnicích, tady když uvidíš, teď ne, se to tady nevidím, takový jakože kostelík nebo něco takového. A nebo takový jako vyšší budovy, tak v nich jsou ty alchemity, blbosti, ty vařící. Takže nemusíš ani do netheru a můžeš to tady rovnou nabrat. Koupem mega easy. Super, ale vypadá to, že to tady asi nebude. Asi není, no. Je to smutný. No hele, tak se přesuneme tamhle a dovypečem tady ty všechny věci. Jo, v tomhle videu bude hodně flashbacků, obrázků, různých videí, abyste věděli, o čem se člověk baví. Já myslím, že vůbec v této sérii. To by se dokonce mohlo jmenovat Kiro Recall Live V2 s podtitulem Nostalgie. A aby jsme byli upřímní, tak těch příběhů, co máme na vyprávění, je opravdu velká škála. Toho je hodně. Já myslím, že spoustu lidí, co třeba sleduje mě nebo sleduje tebe, případně nás dva jako dvojice, tak vlastně ani neví, jak dlouho my se známe. Pokud bychom to měli brát od doby, kdy jsme se poznali, tak to bylo ještě před první třídou. Zhruba myslím, že před první třídou, kdy jsem já nastoupil do Lidušky na kytaru a Kiro tam chodil na flétnu. To bylo ty a mě bylo 6, protože jsem měl rok odklad. To bylo ty vole. Takže od mých 6, teď je mi 20. Počítejte si to. 14. Pokud bychom ale měli mluvit o tom, kdy jsme se opravdu se z nás stali ti bro pokrevní, tak to je o něco kratší doba, to je zhruba 4. třída. A ve 4. mi bylo 10? No, dejme tomu. 10, takže to máte 10 let. A čili te... polovinu mého života. To tady seru, ty vole. Ale mimochodem to zní dost cool, když to takhle jako řeknu na férec, že se s tebou znám polovinu svého života.
Jako, zní to solidně, ty vole. Takže opravdu těch zážitků příběhu je ranec. Doopravdy velká škála. Takže dámy a pánové, na dnešek jsme krásně zaspomínali na další spoustu věcí, ale myslím, že budu rád, když tady tenhle ten 3/4hodinový záznam se stříhám do nějakého poslouchatelného videa nebo podcastu, jak to použijete, prosím, nějak normálně. A my se uvidíme u dalšího videa. Riku, nějaké poslední slova? Nazvon? Já bych chtěl na to... Dámy a pánové, odzvonil právě konec druhého dílu. Třetí najdete u mě. A já vám všem děkuji a my se uvidíme příště. A víte vy co? Rikuo bude takový náš zvoník od Matky Boží a vždycky ukončí díl zvonem. Uvidíme se u dalšího videa.